Miliardového ročního obratu dosahuje jeden z nejvýznamnějších českých zpracovatelů kovového odpadu, společnost Párter se sídlem v obci Všemina na Valašsku. Firma Párter vznikla zhruba v roce 1993, začal se věnovat barevným kovům. A v roce 2000 jsme se začali věnovat ve velkém železu, rozšířila se firma o několik poboček na Vsetíně, ve Valašském Meziříčí a v Litvínově, teda v místech, kde jsou nádražní vlečky, a začali jsme se ve velkém věnovat železu. V dnešní době děláme zhruba asi 800 tun barevných kovů a 7-8, možná některé měsíce 9000 tun železných kovů. Společnost zpracovává také papírový odpad, a to v měsíčním objemu přibližně 600 tun. Aktuálně má 24 provozoven po celé České republice a disponuje nejmodernějšími technologiemi pro efektivní a ekologické zpracování těchto druhotných surovin. Zaměstnává přibližně 150 lidí. Cením si hlavně to, že firma vyrostla v podstatě na zelené louce. A jaké má vedení společnosti plány do dalších let? Těžko odhadovat, kde se to může posunout, ale samozřejmě chceme rozšiřovat výrobu nějakým způsobem, ale nějak výrazně už asi pravděpodobně ne, protože ten trh je poměrně dost naplněný a těžko odhadovat, co bude nebo nebude. Samozřejmě to záleží, hlavně to záleží na světových trzích, protože teď se nedávno mluvilo třeba o ocelářském clu a tak dále, takže to ovlivňuje opravdu spoustu věcí a těžko se to dá takto odhadovat. Společnost Párter je za rok 2018 českým lídrem Zlínského kraje.